Je mi špatně, budu zvracet. Mému příteli je špatně. Pomoc. Zastali jsme se s toho. Mně se točí hlava, je mi zle. Promiňte, tady kamarád, je mu zle. Je tady někde lékař? Nebo veterinář, nebo... Je tu někde instalatér? Mně se točí hlava, promiňte, je to... Točí se se mnou celý biograf, je. Celý svět, ježišmarja. Dobrý. Fajn. Nechal jsem tam klíče, když budou nějaký problémy, ať si s tím popojedou. Přišli jste do stánku, páně. Drazí Kristu, přišli jste do stánku, páně, no tak člověče, nechte to ono tak. Drazí Kristu, přišli jste... Drazí Kristu... Ne, vy ne, tam ti dva. Hej, ty možná by se mělo namazat. Podej mi ten žebřík. Ten žebřík mi podej, no tak dělej. Sakra, tady těžký. Tu jsem. Paní, podržte toho, ne. Chyťte to tam a držte. A vy taky tady. No tak, nechte toho, co jsem vám říkal. Snoubenci. Shromáždili jsme se zde, aby se vaší lásce dostalo náležitého posvěcení s rukou služebníka páně, abyste se dnes... No tak co je? Dovolením. Pánové, co jste zač? Udrž vás. Aha, ano, ale měli jste přijít už včera. Měli jsme tiskovou konferenci. A taky potom správní radu. Ano, rozumím, ale my tu teď máme svatební obřad, těch račte vidět, takže chápíte. Ale to nám vůbec nevadí. Prosím? Naprosto ne, tedy chtěl jsem říct, můžete klidně pokračovat, jako doma, jako do... Samozřejmě. Nebude vás to rušit? Ne, když tlumíte hlas, nebudete nám vadit. Dobře, děkuji vám. S dovolením, já se jenom tady vyhnu takhle. Tak... Promiňte, pánové, nerada o tom začínám, ale tohle je můj svatební závoj. A hele, nerad bych obtěžoval. Mohl byste to podržet, prosím. Chtěl jsem to vzít s chratkou a no nic, tak dáme to sem. Tak a tak. Pomalu, opatrně, tak. No tak dělejte něco honem. Podívejte, jak učitili závoj. Moment. Je to hotový. Ano, děkuji. Teď je to mnohem lepší, děkuji vám. Taky se mi zdá, že je to lepší. Zmizte. Jen klid. Zmizte odtud. No jo. No tak, dcero, pokračuj, poslouchám tě. Velice jsem zřešila, otče. Tělesně jsem obcovala s muži, se ženami a se zvířaty. S domácími nebo divokými, dcero? A doma, s Valachem. S Rarachem. Ale ne, s Valachem, to je kůň. To mi musíš dopodrobnat. Neposlouchejte, Lůžka, moje děžná, neposlouchejte. A nyní, drazí v Kristu, pomodlete se se mnou za štěstí snoubenců. Kéž Bůh všemohoucí požená tomto spojení. A kéž věčně setrvá s námi, neboť našel ve vás zalíbení na věky věků. O, pane, k své věčné chvále, přijmi tuto naši modlitbu. Potřebujeme vodu. No tak, kočičko, no tak. Vodu? Vy znáte se tu vůbec? To bych prosil. Jste majitel objektu? Vypadněte. Pryč. Ten. Bez vody nemůžeme pracovat a provozovatel není ochoten vít nám vstříc. Musíme si dělat všechno sami. Tu máš. Jdi rozředit barvu. Dělej.
a žádá o dobrodinní požehnání tvého, aby se toto jejich manželství... Sětě, kde jsi? Jsem tady. Ty máš stát tady, rozumíš? Necháš mě dokončit ten svadební obřad? Vypadni! O pane, požehnej těmto snoubencům a dopřej jim, aby se těšili z dítek svých, dítek až do třetí a čtvrté generace a... Hudbu ještě ne. Potom, potom! Drazí Mário a Dominiko, přišli jste... Otče, otče, je vám něco kde to se? Otče? Co je to za lidi? Se kterým lustrem začneme? Třeba s tímhle, ten je nejrezavější. Dávej pozor na ten řetěz. Já to tady zatím dole vyklidím. No tak udělejte tady místo, odneste tu lavici a pohyb, rozumíte? Dělejte, dělejte. Mario, tady přece nemůžete stát, něco, to vidíte. To je neslýchané. Tak a jdeme. A dost, to stačí, posaďte se. Sedněte si vy taky, co sedněte si. Řekli, že tady ne, nikdo nic neřík. Jak to sedněte? No prostě se posaďte. Kdo si má sednout? Sedněte si, všichni si tady sedněte. Se koná svatební obřad. Žádné násilí, nejste na fotbale, klid. No, posaďte se, prosím vás, vy taky, sedněte si. Posaďte se všichni konečně. Povol ten řetěz, no, tak dělej, já ti ukážu, no. Vytáhněte ten zapracený vůzno, tak bude to. Tak dělej, zatáhni za to, nevidíš, že má svatbu. Tak slyšeli jste, dělejte, nebo to vám horší, rušíte náš obzad. Nic se neděje, uklidni se za to moje. Logicky za to, jestli se povolí tamto, tak onohle by mělo být tohle. Jsem blázen, přece opatrnost maska moudrosti. Ten druhý řetěz, spletli jste se. Já to udělám, já ji podržím. Promiňte, já to zařídím. Já ji zařídím. Umějte, já to zařídím, ano. Jen klid, nic se neděje. Tak, vidíte, a to bude hotový. Tak, no, všechno to bude hotový, dobrý to bude. Tak, no, a teď? A už se drží, no. Já ji podržím z této strany, ano, děkuji. Všechno zařídíme a vy taky přijdete na řadu, tak. No. No vidíte, a je to všechno v cajku, prosím, no. Jsou zase jako noví. Vraťte se na svý místa, dejte ty lavice kam patří a sedněte si. A nezlobit, bejt pěkně trpělivý. My tady přece pracujeme pro vás, ne? Tak šup s těma lavicema a sedněte si všichni, no. A nezapomeňte, že jste v kostele, tak žádnej bordel. Teda logicky za týhle situace... Svatá Dominiko, ochraňte! Nebo já? Pokoru, drazí v Kristu, jsme přece křesťané. Zbývají už jen dva lustry. Chvála Bohu. Panenko Maria. Prosím tě, kde jsme přes čin? No to nevadí. Zaspíváme si. Zaspíváme si. Snad přilepíme tuhle tu dlaždičku, když už jsme tady. Kterou? Tuhle tu. Tady tu? A moc jí neupatlej. Jehož postavu zachycuje vzácná mozaika ze 14. století. Panenko Maria. Ono se toto? Kde jsme přestali? Hm? Jakže si nic nepamatuješ?
Dobrý den. Chtěl jsem se zeptat, jestli něco nepotřebujete. Neumíte klepat? Co kdybych se slíkal? Zaspíváme si. Chci vám připomenout odstavec Evangelia svatého Matouše. I přistoupili k němu farizejové a pokoušejíce ho řekli jen. Sluší-li se člověku propustit i manželku svou z kterékoliv příčiny? A Ježíš odpověděl jim, což není psáno, že ten, který... Poslíš? Co je? Je tady jeden zlomený kroužek, který by se měl svařit. Podám ti svářečku. A připojí se k manželce své a dva jedno tělo. A tak již nejsou dva, ale jedno tělo. A protož co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. Buď pochválen Pán Ježíš Kristus. To se stává. Zázrak. Ne, je to jen optický klam. Tak poslyš, dávej dobrý pozor. Až ti řeknu teď, tak otevřeš přívod. Až řeknu teď. Vyslyš nás, Bože všemohoucí. Modlitba, kterou k tobě vysíláme, ústy tvého posvěceného zástupce, dojde k vyslyšení a požehnání tvého. Sláva tobě, ó Pane. Sláva tobě, ó Kostele se nakouzí. A nyní, drahé děti, nadchází nejdůležitější okamžik dne, který zůstane navěky uchován v naší paměti a na který do smrti nezapomenete. Do smrti. Však já taky. Jestliže je vaším pevným úmyslem uzavřít posvátný svazek manželský, spojte své ruce, prosím, a povstaňte. Ptám se vás, pane ženichu. Já? Mário, beru si zde přítomnou Dominiku za svou zákonitou manželku a slibuji, že s ní budu žít svorně za všech okolností a sdílet s ní dobré i zlé. Dominika, beru si zde přítomného Mária za svého. No tak, vysyp to ze sebe. A slibuji, že s ním budu dobré. Kde má vlasy? Mario, co budeme dělat? Dovolení, to se přece vyřeší. Spolehněte se ve starosti, máme přece lepidlo, ne? Perfektní. Nemáš oči. Miláčku, kde je čelo? Perfektní. Úplný Ringo Starr. Co je ti? Není ti dobře? Nachladil se? A jsi narovnatá. Zadu. Chceš se projít? A nyní pozdravte se navzájem křesťanským pozdravem. Pokoj tobě. Tak už dost, milé děti, prohlašují vaše manželství za uzavřené. Nechte toho. Prstínky, kdo je má, ten je má. Prohlašují manželství za uzavřené. Buďte požehnáni. A teď varhany, varhaníku, hrajte pro Boha. Thank you.
Přijmeme dva zkušené pracovníky. Jak praví známé přísloví, když nepřijde hora k Mohamedovi, tak musí Mohamed do lesa, nebo co, já už si to moc nepamatuju. Dobrý den, jak se daří? Co myslíš, máme vzít tu práci nebo ne? No, co myslíš ty? Podle mě je to slušný člověk. Jo, jo, podle mě je to člověk velice, dá se říct, výjimečný. Tak dobře, vážený pane, my to bereme. Od téhle chvíle jsme na vaší výplatní listině, tak co? Má takovou radost, že nemůže promluvit. Když se takhle chovají, nejradši bych je přerazil. Já mám chutě něčím praštit po hlavě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dejte mi to plný, jo? Pepo, už to bude? Nespěchej na mě, jo? Pojď sebou, jaký máš obsah? Tak, a tenhle už je taky plnej. Máme je všechny? Jo, všechny. Tenhle je poslední. Sakra člověče, proč radši nevyrosteš? Abych vypadal jako ty, kolohnáte. Opři se, neboj. No, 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 dobrý. No. Kolik se mám zužen? Tak to máme 1 255 000. Děláte si blázny? Hele, dělá to 250 000 lir za benzín do těch vozů, pak tady máme 100 litrů nafty do kamionu, voda, volej... Sůl a benzín! Cože? Ne, to už je v ceně. Ne, promiňte, pane, helejte se, tohle všechno jsou... Vidíte? Účty a pojistky, všechno je to propadlo. A na mě se chceš zahojit, nedám ti ani floka. Klidně si chcípněte oba dva. To teda ne, já mu ukážu. Hele, vem si jeho poznávací značku. A jo. Už jí mám. No víš, byl hrozně slušný, akorát mi vysvětlil, že rozhodně nehodlá platit. Tak co jsem měl teda dělat? Měl jsem ho zmlátit? Být někoho, kdo má brejle, co bych to byl za člověka? No jasně, ale on přece brejle neměl. Než mě začal mlátit, tak si je nasadil. Tak dobře, teď za ním jdu já a něco mu řeknu. Teda, koukej, sleduj mě, co řeknu a bude. Hej, hej, stůjte, no tak sakra, stůjte, poslyšte. Přece si nemyslíte, že ujedete bez zapisů? Hej, zapomněte zarážky pod auta. Teď je to seřízený na doraz. Zkuste, jestli to funguje. Funguje. A teď vám umeju zadní sklo. Na doraz. Kontrola převodovky, kontrola pístů, kontrola brzd, kontrola výfuku, kontrola mikrovlnné trouby, kontrola diferenciálu. Kontrola... Oh.
Kontrola úrovně střechy. A preventivní kontrola střechy za účelem opravy. Jak to? Jak to? Kontrola kontrolní kontroly. Dámy a pánové, došel nám benzín. Naschledanou. Dobrý den. Dobrý den. Přijel jsem si pro dodávku a tohle auto tady nechám, abyste se na ně mrkli a pořádně ho nablejskali. No jo, jenže dodávka je momentálně mimo kvůli kontrole na silnici, abych tak řekl. Já si počkám. To ne, protože až se vrátím, musím zkontrolovat ventil, který... Pro pána Jána. A hele, vaše dodávka je tady. No, nazdar. Teď ovšem budeme muset provést taky kontrolu toho vespod, protože s tím ventilem určitě nebude něco v pořádku, chápete? A to leštění bych zatím nedoporučoval, víte, já vám to říkám na rovinu. Já tě... Jděte za šéfem, já jsem naprosto nezodpovědná osoba. Tu máte. Jděte. Ten váš idiot mi zničil dva vozy. O jakým idiotovi mluvíte, pane? On se ještě ptá. Kde je? Kde je, sakra? Haló? Je to nějaký moc silný, nebo co? Pomoc! Pomoc! Paní, neschovávejte se! Promiňte, nevíte náhodou, kam šla moje tchyně? Vaše tchyně? A proč jako? Aha, počkejte moment, já se... Asi šla někam. Tak jsem teď vypnul pumpy a zapojil automatický čerpadlo. A pokud jde o ty prachy, jak to uděláme? Dáte nám je dneska večer? No. Nebo si máme přijít zítra? Dáte nám je zítra, jo? No tak jo. Dobře, tak zítra, když je to fůl. Nám je dáte radši až zítra, tak já bych řekl, že na to, že jsme tady první den, to šlo dobře, ne? Moc dobře. No takže jsme domluvený prostě, jo? Jo, v pohodě. Tak ráno, naschledanou. Naschledanou, šéfe, moc nás těšilo. Kdo je to? Přítel. A co chce? Víš, proč to nejede? Ne. Není tam benzín. Nemáš 10 000 lir? Počkej, hned se kouknu. Rychle, rychle mašinu. Rychle mašinu, dělej mašinu blíž. Udělej na tom útel, prosím tě, dělej něco. Rychle. Moje oči, mám benzín v očích, pomoc. Nevidím, pálí to. Pomoc, dělejte něco, uhořím, uhasne mě, pomoc. Pomozte mi, nebo uhořím. Pozí, podívej. Pomoc, pálí, to pálí. Je nějaký kapitíšek, tamhle. Rychle. Dám ne, do očí ne, na nohu. Na nohu, hasne, tady nějaký vyrnáste. Taky dobrý, děká. Tak, Lidinax, už ho nesu. Už ho mám. Tady je. Ty nesu druhej. Neboj, hoď na něj, Deku. Cože, Deku? No, na tom pupate, Deku. Pomozte mi. Deku, dobrý. Uhoří. No, už je tu, už jenom doutná. Ne, počkejte, nebuďte tak žhavej, člověče. Nerozčilujte se, promluvíme si, až vychladnete, ano. Zítra ráno třeba, to bude všechno v pořádku. Vše pro domácnost.
dáme. No, jdeme pryč. Pojď. To je to. Jsem se CA Karkulka, podej mi kufr, už jsme na místě. Tohle je dobrý hotel. Jak vypadá? Je bílej a krásný okna. Ne, ten nechci svůj. Promiň. A balkóny s dřevěným zábradlím. A s kytkama. Pozor. Počkej, počkej, je hrozně těžkej. Pozor. Brada, brada, brada. Tak, koleno, koleno. Koleno. Je to těžké. Leva. Leva. Leva, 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 leva. S dovolením, dovolením, tak. Dobrý den, vy jste majitel? Ne, tady, tady. To jsem já, ale jestli nemáte rezervaci, hotel je plně obsazen. My nejsme turisti, pane, jsme hospodářští pracovníci. Co to děláte? Buďte bez obav, pane, všechno bude jako dřív, jen ještě čistší a zářivější než předtím. Od toho jsme tady, budete žasnout. Máte po ruce bláto nebo hovno? Ne. To zařídíme, předvedím hovna, Pavlo. Tady jsou tohle sepičí, tady krabský a tohle... Tohle je naprosto čerstvý, to je mý vlastní lidský dnešní. Co s tím chcete? Jsme od firmy Linden, Zotzen, Solingen. A přišli jsme vám předvést nejnovější průmyslový zázrak, náš nedostižný Šotikus domestikus, a ne Šotek domácí. Zastane práci 5 lidí při výkonnosti pouhých 7 paží. Tento zázračný přístroj, kam to koukáte, ne, tento zázračný přístroj nahradí polovičku vašeho personálu. A nyní mi dovolte praktickou ukázku. Šotek je plně automatický, funguje na baterie a má dálkové ovládání. Vidíte, teď ho řídím na dálku. Ale může fungovat i na ruční pohon, jestli chcete. No. Tak už ho polož. A teď pomocí dálkového ovládání operace pěna. Co to děláte? Všecko zapěníte. To se musí, je to radikální, jinak by to nevyšlo. Dejte laskavě ty nohy pryč, s dovolením. Pěníme, pěníme, tak, to se musí, to je v pořádku, buďte klidnej. Pěkně to tu všechno zapěníme. Rychle pryč s tím stolem, prosím vás. Tak, je to v pořádku, ano, perfektní práce. Vy zůstaňte, kde jste, udělejte si pohodlí. Sledujete mě? To je nádhera, co? To je vynález, teď už jenom zbývá to přejet a vyluxovat. Doufejme, vyluxovat. Pozor! Obávám se, že tu došlo, vypneme to. Ano. Tady muselo dojít nějakému zkratu, to takže s další procedurou chvilku počkáme, že ano, a pak se, až se vrátíme někdy třeba... Za rok, za 2 roky, nebo za 10. Co chcete? Ne, podívejte se, jestli nemáte o náš přístroj zájem, tak ho v žádném případě nemusíte kupovat. Ne, ne, rozhodně ne. Jak to ne. kupovat? Tady jste nadělali škody za 0,5 milionu. No, ne, to snad nejmožší. Jistě, jistě, ano, půl druhého milionu. Ano, ano. Zaplatíte v hotovosti? No, víte, momentálně... Momentálně máme velmi omezený rozpočet. Tak prostě je to. Nemáme ani liru. Pokud máte zájem o pěnu, tak beze všeho. Pěnu máme. Takže naschledanou. Těšilo nás. Naschledanou a díky za všechno. Není záčrát. Co pak vy už taky odjíždíte? Jo, už to taky zabalím. Tak teda naschledanou. Ty školy si budete muset odpracovat, a to v kuchyni. Na 1,5 milionu budete dělat 8 měsíců. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrý den, slečno. To je moje paní.
přestaň vrtět zadkem. Co máš proti mému zadku? Nebuď vulgární. A ne, aby se zdívala. Na koho? Na toho s knírem. Ale miláčku, vždyť všichni mají kníry. Zase jsi se usmála. Ale miláčku, usmála jsem se přece na tebe. Nevěřím ti. Pojď si radši přesednout na moje místo. Můžu ti nějak pomoct? Ne, děkuju. Hej ty, já? Pomoc mu s nádobím. Jako jemu? Jo, moment. Ne! Rád tě vidím. Povídal šéf, že jestli ještě něco vyvedem, tak tady stvrdneme další rok. Jo, kytej. Co si to dovolujete, zbláznili jste se, to je moje žena? Rušte pryč, nechte jí. Zmizte ho, Loto, vytáhnu sám, jděte pryč. Počkejte, moment, to je moje vina, nebojte se, udělám to sám. Držte, podržte mi ho. Momentík, ještě zkontrolujeme, stává se, že tam zůstanou drobečky, kostičky a píčky. Kem, uvědomuješ si, jak jsi mě zesměšnila? V jednom kuse musí se všema koketovat, vůbec nikam tě nemůžu vzít. Dobrý den, přejete si? Jsme manželé Bianchiovi a máme tu zamluven dvoulůžkový pokoj. Zajisté, pane, nechám vám přinést zavazadla. Hej, chlapče, postarej se panstvu o zavazadla. Už běžím. Co je, kočičko? Já nevím, lásko, jsem z ničeho nic najednou tak nervózní. Ale kočičko, jen klid, uvidíš, jak ti horské klima prospěje. Konečně si v klidu vychutnáme naše kubánky. Tak. Tohle je váš pokoj, prosím. Račte. Prosím. Z tohohle okna můžete obdivovat nádherné alpské panoráma. Jak vidíte, a tady máme tutéž panorámu v rámu. Pochopitelně hotel je vybaven veškerým komfortem. Rádio, studená voda, větrání zabudované do podlahy, pokoje mají 4 zdi, strop a podlahu. A personál bere spropitné. Co to je? Tady už je to naprosto v pořádku. Tedy, to je kompletně skoro naprosto v pořádku. Je to... Konečně. Jak jsi pěkná. Toužím po tobě. Nemá, lásko, prosím, promiň, odpust. Ne, nepospíchej, prosím tě, můj milovaný, nebo všechno pokazíš. Vždyť víš, že to bude poprvé v mém životě.
Chci, aby bylo všecko nádherné, jako v románě. Ano, lásko, vem si mě. Zmocni se mě. Oh. A vůbec nechápu, jak se to mohlo stát, ale okamžitě vás přestěhuji do jiného pokoje. Do většího, aby to za stejnou cenu. Oh. Opatrně, zrovna jdu ještě z nemocnice. Ležela tam měsíc. Kočičko, klid. To nic, kočičko. Promiňte. Kočičko, chybí se už jako vše, miláčku. Dobrý, jo? Nic, kočičko, moje zlatá. Vzhledem k těm škodám, co jste mi dnes nadělali, mi zadarmo odpracujete dalších 6 dní. Já dobře vím, že máš milence. Kde ho máš? Kam jsi ho schovala? Ale drahoušku, to tvé věčné podezřívání. Miluju jen tebe, lásko. Ha, tohle říkají všechny. Už celých 10 let mě podezříváš a ještě nikdy si mě s nikým nepřistihl, ha? Buď sticha, ty poběhlice! Máš plno milenců, schováváš je dobře, ale já tě stejně načapám. Musela jsem je už vidět. Už jsem je viděla. Ty dva určitě. Poslyš, teď objednáme láhev šampaňského, pěkně v klidu si ho vypijem a potom ti bude líp. Teď už se nám nemůže nic zdát. Haló? Prosím, láhev šampaňského na 6. Jistě, přinesu vám ho okamžitě, hned tam pošlu kolegu. Já teď jdu dolů a ty zůstaneš tady zamčená, poslouchej rádio. Zamčená, ne, prosím. Ano, zamčená. A na 2 západy, ty v nemravnice. Jo, a tě nauči. Číšník, madam, přinesl jsem vám šampaňské. Já jsem žádné šampaňské neobjednávala. Ovšem, objednal ho váš manžel. Ale já jsem tu bohužel zamčená. Nemůžete sem vlet oknem. To není třeba, já mám univerzální klíč. S dovolením. Prosím. A je to, madam, promiňte, že mám rukavice. Nechtěl byste se napít se mnou? Velmi rád, ale v pracovní době je to vyloučeno. Udělejte si přestávku. Víte, nemůžu s nikým ani promluvit. Můj manžel mě drží jako ve vězení. Už 10 let jsem pořád sama a celé dny jenom poslouchám rádio. Co pak vy nemáte televizi? Nikdy si říkám, že bych mu měla nasadit parohy. 10 let jsem mu věrná a pořád mě obvinuje, že ho podvádím. Měla bych se vzdát prvnímu, kdo se namane, ale nedokážu to. Nedokážu to, měla bych mu nasadit parohy s prvním, kdo se namane. Nezdá se vám, jako by sem někdo šel? Haló? Vyhnali jsme si láhev šampaňského na 6 a nedostali jsme ji, vy jste sklep mistr. Cože? Ne, žádný ministr, to jsem měl já, ale jste vyloučený, já jsem vám to šampaňský poslal pro všechny případy. Zavolám kolegu vysílačkou. Udělám teda dobrý skutek, hned jsem tam. To ne, tak rychle ne. Jak to, že ne? Nemám chuť strávit zbytek života v tomhle hotelu. Prosím? Poslyš, doručil jsi tam to šampaňský? Jasně, že jsem doručil to šampaňský. Zrovna jsem ho popíjel v posteli. I odmilostivou paní. Kdyby to viděl ten její paroháč, tak se pomine. Tak co, kde máš to šampaňský, ha? Pár šampaňského byste obětoval naše přátelství. Nebuďte přecitlivělí, život je pouhá hra. Vyslechli jste 347. pokračování rozhlasové hry. Odpusť, miláčku, jsem hlupák. Jsi čistá jako lilie. Neprávem se mě podezíval. Ale pro koho je to šampaňské? Přece pro nás, miláčku. Pro nás? Pak jsem tedy dvojnásobný hlupák. Ty jsi osobně na nevinnost.
světice. Moje žena je světice. Zdolávám severní stěnu. Haló, haló. SOS, spojení náhle přerušeno. Klid, kotičko, klid, se mnou se ti nic nestane. Kocurku, prosím tě, nespěchej, mám hroznou trému, víš? Jsi první muž v mém životě, tak buď něžný. Vůbec nic nespozoruješ, miláčku. Vůbec nic nespozoruju? Ne, nic. Tohle to je bordel, ne hotel, pověste si ke vchodu červenou cisternu, jdeme, jušný hotel. Máme řadu klientů. Zavřu tě do kláštera, kláštera, kláštera. Slušnější hotel nenajdete v celém okolí, vážený pane, prosím vás, vraťte se. Ty nemrava, pane, že se nestydíte. Ale čistota vzorná, jídlo vynikající, prosím, jestli jsem samý slušný lidé. Abyste věděli, jedu do Rakouska. Ale proč do Rakouska, vždyť je tu kouzelná krajina, proč do Rakouska? Aby mi tady nenarostly parohy. Pánové, prosím vás, pánové, co mi to děláte? Pánové, pro boha, já nenacházím slovo. Pánové, kam jdete? Ne, to ty kufry, pánové, co to děláte? Pro boha, vraťte se. Půjdejte, nenastupujte, nenastupujte, do Rakouska, ne. Pro boha, do Rakouska, ne. Pro boha, aspoň vy nejezděte pryč, aspoň vy. Zaručuju vám, že už se tady nic nestane. Prosím vás, zůstaňte, já vám udělám poloviční cenu. Prosím vás, dejte mi možnost napravit hotelu reputaci. Prosím vás, neodjíždějte. Prosím, pane stvorečku, nastoupit. No, vzhledem k tomu, že jsou všichni pryč, tak bychom se taky rozloučili. Ano. Stejně bychom vám tady nebyli nic platní. Ano, bohužel. Každopádně máte moc prima hotel. Jo, až na ten personál, tak bych... Ne. Velice rádi bychom se zdrželi, ale máme povinnosti. Jedeme synovcovi na křtiny. Na Kubu. Na Kubu, jo, na Kubu jedeme. Kdybyste potřeboval pěnu, víte, kde nás hledat. No, tak, nashledanou. Nechce pěnu. Tak nashledanou. On nechce. Nashledanou, na brzkou shledanou. Nashledanou. Co si přejete? Nejsem 100% rozhodnutý, ale jako kdyby mě tady něco drželo. Hosté se zas příští rok vrátí a vy jste se tak výborně osvědčili, že si tady na ně počkáte se mnou. To beru! Který pokoj nám dáte, mohli bysme bydlet spolu? Já. Tady máte společný pokoj. Pokud to všem budou myši ochotnýho s vámi sdílet. Co láskavé tisíce redních, jste... Výhoda hmotnosti. Uvolněte dráhu. Thank you.
Pokud jde o fotografii zesnulého, doporučoval bych vám v technikoloru, protože má takový obličej grázla. A když k ní dáte hořící svíčku, bude to vypadat jako, že se usmívá. Dobrý den. Dobrý den. Kláním se. Račte se mnou, předvedu vám náš rakový park. Prosím. Tahle ta, krom jiných předností, má instalované poplašné zařízení. Pak máme tenhle typ. Ten se vyrábí v omezené sérii. Můžu vám udělat dobrou cenu. Je to rakev pro invalidní zesnulé. V tomto případě po amputaci levé nohy. Co ten váš? Je celé. Obě nohy? V tom případě bych vám tenhle typ nedoporučoval. Co byste ušetřil na dřevě, musel byste zaplatit za amputaci levé nohy zesnulé. No, no, no. A sám víte, kolik dneska stojí ruční práce. A ještě by vám zbyla jedna noha doma. Tadyhle máte typ matrioška. Ruský patent. Obzvláště vhodné pro válku rodinných klanů. Vidíte? Celkem 8 rakví vložených jedna do druhé. Pro hromadná dopravní neštěstí nebo vyřizování účtů. Tak by se vám nelíbila? Ano, ano, ta je pěkná. Obávám se, že už je prodaná. Hned se podívám. A říkal jsem to, vidíte? Tamhle vzadu máme další modely. Vraťte mi tu pici. No dovolte, až vy mě vrátíte mýho neboštíka. Helejte, jestli jste si všim, tak už teď jsme tady jako sardinky. A jestli se mám ještě dělit vůbec s Fulibrákem, tak to se na to vykašlu. Tohle je japonský model za zvláště výhodnou cenu. Za každých 10 rakví jeden bezplatný zájezd do Lourdes. A navíc je vybaven telefonním záznamníkem. Jsem trvale nepřítomen. Až zazní zvukový signál, můžete mi kondolovat. A kolik to stojí? No, v průměru plus minus asi tak 2 miliony. Kromě matriošky, jistě chápete, že tady je cena mnohem vyšší. Víte, ne, že bych chtěl šetřit, ale bratránek, blahé paměti, byl povahy velice skromné, řekl bych přímo spartánské, takže kdybyste měl něco levnějšího, bylo by... Dobře, rozumím, podívejte se, obnošené rakve nevedeme, ale kdybyste chtěl, pro nemajetné zákazníky je tu tohle, model bedínka. Ano, tahle naprosto vyhovuje a pohřební vůz také velice prostý, buďte tak laskav. Rozumím, třetí třída. Takže předpokládám žádná zádušní mše, žádné věnce, žádná výzdoba, žádná dobročinnost. Naprosto souhlasím. Ale upozorňuji vás, že v takovém případě se z pohřbu stává velice smutná záležitost. Neberte tak, musíme tam všichni. Jo. Krucinál, fago, do prdele práce, přetrh se mi popruh. To je vždycky, když se chce na něčem ušetřit. Prosím vás, chytnete to tady a pomožte mi, jo, děkuji vám. No tohle? Skonal v okamžiku, když zrovna cvičil jogu. Zrolovanej. Tuhej jako zmrzlá treska? Kdy se mu to stalo? Předevčírem. A neobrátili jste se na nás poněkud opožděně? Nechápu, proč? My jsme se dlouho domnívali, že medituje. No pojďte, dám vám šaty. Dobře, já si hned vyzkouším. Och, ne pro vás, pro něho. Aha, promiňte. Pojďte se mnou, abychom nerušili hluboký žal jeho zoufalé do... Paní, vzmužte se. No tak, prosím. Říkáte, to nečiste se mu znovu. Prosím vás. To nemůžete, puste mě, puste se, protože... Potřebuju se, sakra, babo, puste se. Jak to jde? Ale nemůžu ho rozbalit. Přidrž ho za ruce, Paulo, jo? Za ruce? Jo, za ruce. A teďka do rakve s ním. Dobrý. A šopneme ho sem.
On si nám zase... Co si s ním počne? Počkej, já ho otočím. Tak ho natočíme. A teďka táhni. Jedna, dva, tři. Promiňte, maličká komplikace. Promiňte, vážení přátelé, promiňte, ale je srolovaný. Jelikož zesnul srolovaný, tak došlo k roláži, víte. Promiňte, nemáte u sebe někdo kladivo? Ne, takhle ne, když ho zlomíš. Nebo pilku, hever, nebo něco takového. Ne. Nemohli byste se potom aspoň podívat? Takže tady nám nikdo nepomůže ho rozmotat. Eleno. Nemají tu vůbec nic. Eleno. Co se dá dělat, nic jsem nesehnal. Já už s tím nemůžu ani hnout, tak jako přišitej. To bych chtěl pro vás. Pro vás bývá v nočním stolku. Pro vás, ale kde by mohl být nějaký šikovný pro vás. Tady kámě to samotnou, co si počuji, já ho potřebuji, já tak strašně potřebuju. Zkus ji přiškrtit. Je tam ticho jako v hrobě. Oh. Můžete dál, už je to vyřízený. No, nakonec jsme to zvládli. Nemám pojďte. Odvahu se jít podívat na toho neboštíka. Váží jako tučnej bejk. Konečně přišla neděle. Tady to vypadá na klidný místo. Vyhoď blinker. Tak ahoj, čau, měj se. Ty taky příjemnou zábavu. Víš, já ti mám takovej nepříjemný pocit. To je to otázka zní. Jsme si jistí, že děláme dobře, když se rozdělíme, tedy když už nebudeme spolu? Jsme spolu celý týden, tak aspoň v neděli si může každý dělat, co chce, ne? Já vím, ale... Zvykej si na to, aby ses obešel beze mě. Bez tebe? Můžeš spát, opalovat se, plavat, můžeš dělat cokoliv, ale pod vodou neplavej díl než půl hodiny. A proč? Není to totiž dobrý na pleť. A, tak dobře.
Chápeš to? Na světě přece nejsem jenom já. Já bych měl tady na tomto místě takovou zásadní otázku. V případě, že já nejsem pro tebe celý tvůj svět, tak co je filozoficky vzato potom můj svět? Jaká je naše kosmologie, v čem spočívá, kdo jsme, odkud přicházíme a hlavně proč se musíme? Mám strašný hlad. No tak já jdu, sejdeme se večer v 7, jo? Čau, příjemnou zábavu. Čau, čau. Pozdravuj slečnu sestru a pamatuj, že život není procházka růžovým sadem. Co teď mám dělat? 7. Kolik času mi zbývá? 11 hodin, pro boha. Počkejte, nechte to tam. Hele, varuju tě. Jestli mi to zbožíš, zabiju tě. Je to krásný hrad. I s tou věřičkou. Promiňte. Tak sakra, už bude ten oběd? Počkej, vydrž, za chvíli to bude. Jau, sakra, celý zvíře! No pusti, potoro! Já! Pámu sám já zlý pryč. Podržte mi laskavě tu udici, bude tak laskavě. Promiňte mi to, prosím. Kde je ta udice? Vypadá to, že jí spolkla ponorka, takováhle ponorka. Jaká ponorka, ty hajzle, ty... Promiňte, prosím. No, pěkně čůrej, no. Tak dovolte, co to děláte? Teď na tom není nic špatného, to jsou dětský čuránky. No, to bych si dovolil diskutovat. Kdo se tu projíždí buldozerem? Mami, já mám hlad. Máme ještě nějaký makarony? To víš, že máme. Chtěla jsem ti je schovat ke svačině, ale jestli je chceš papat hned? Papej, hochu, papej. Ať jsi zdravej a silnej. Až to spapáš, dám ti řízeček. Je, to je bezvadný. No vidíš. To ne, holčičko, tohle nikdy nedělej. Nikdy nesmíš nikomu mířit do obličeje, to je nebezpečný. Když je nabitá, tak ji musí vždycky držet takhle, protože kdyby náhodou zbrojila, tak... Kdyby vystřelila, tak se nic nestane, vidíš?
Nic se nestalo, tu máš holčičko a pamatuj si, co jsem ti řekl. No, čau, holčičko. Ahoj, chobotnice. Jak se máš? Jsi tam sama jako kůl v plotě. A já jsem opuštěný jako chobotnice. Nemáš hlad? Co? Dám ti kousek chleba. Chceš? Tu máš, starý mořský vlku. Šunku nedám, protože ji nemám, prevíte. Chceš fetovat už od rána, pitomče? Víš, že ti to nedělá dobře. Tak je do toho, jestli mi to dělá dobře nebo ne. Je mi do toho, páč jsme partneři. Myslíš, že tobě ten chlast bude dělat dobře? Nasáváš jak houba alkoholiku. Zalezte, jdu podat! Celý skurvy syni. No, ještě, že nás nedostali. Jo, ale je to už pátý atentát v tomhle týdnu. Teď už je to jasný. Buď my, nebo ty mizerové z Marsej. No, no jo. Jenom, že ty parchanti jsou silnější. Hej, vy dva, koukejte nás roztlačit. A nemůžem se s nima dohodnout. Nedaj nám pokoj, dokud nebudeme bradama vzhůru. Tak je to jasný, co? He, koukněte se na ně. Vidíte to, co já? Kdyby měli mrtvoli těch dvou, mysleli by, že jste to vy. Thank you.
Tak co jim říkáte? Perfektní podoba. A mě ten tvůj. Přesně stejný ksicht jako holá prdel. Poslyš ty, Parchante, nalej mi whisky. Dal bys mi trochu vody, prosím tě? Ale pozor, pij pomalu, je přechlazen. Děkuji ti moc krát. Už zase chlastáš motoriku. Ta moje zastydlá rýma. A propo, tenhle ten psí věšek jste mu dali. To víte, že jo, já osobně. Je ti ještě pořád tak špatně? Ne, jenom jsem přemýšlel. A promiň, nechtěl jsem tě rušit. Poslyš, mohu ti něco svěřit? Mám trochu obavy, protože to s tím přívěskem asi vůbec nedokážu. Je to to jediné, co po tobě chtějí. Tak se trochu snaž, procvičuj si to. Dají nám 10 milionů měsíčně a k tomu tenhle nádherný život. Nádherný, ale moc krátkej. O čerte krátkej. Co nejkratší. Dnes večer je předhodím těm zatraceným marsianům. Tak jsme tady. Tohle je nejlepší lokál ve městě. A taky nejpříjemnější. Tak jděte a dobře se bavte. Co, vy s námi nepůjdete? Kdepak, já se nemůžu bavit, jsem ve službě. Počkám venku. Proč pak nechcete jít? Naschledanou. Zbohem, pánové. Takovou zábavu jste ještě nezažili. Naschledanou a šťastný nový rok, aby se nevěděli. Vyndej to svý cingrlátko. Ne, to po mně nechtějte, smilujte se, prosím vás. Vyndej ho, sakra. Ještě nikdy jsem neměl takový styk. Ten amulet, no. Malé nedorozumění. Výborně, a je to. A pěkně to drž, aby to bylo vidět. To jsou vážně oni. Co je to napadlo chodit sem? Či mají něco za lubem? Běž a pusť je sem. Ty zkontroluj maně, jestli nemají zbraně. A když už tady jednou jsou, tak živí odtud nevyjdou. Dobrý večer. Dobrý večer. Monsa. Dobrý večer. André, monsieur. S dovolením, děkuji. S'il vous plaît. Stát. Co je? Jste čistý. Já ano, podívejte se. No, já ne tedy, nepříliš, ale abyste věděli, on se jakživ nemeje. To není pravda. Zbraně. Hrajeme si na špáci, jo? Ježišmarja. Co si to dovolujete? Prosím, zavedu vás k čestnému stolu. Má ho takhle dlouhýho. Co? Ptáka. Ptáka, mamma mia. Tudy, pánové. Tak moment, co to děláte? Co si to dovolujete? Budeme si stěžovat. Prosím, to je náš nejlepší stůl. Ale to jsme... Prosím, pánové, můžete se posadit. Tady ti hosté právě chtěli platit. Prosím. Jste sami? Ne, my jsme tu spolu, jeden s druhým, víte? Jo, rozumím. To je kurz. To jí máme oddělat tady především. Ne. Šampaňské. Pravý čas. Ať to vypadá na kolaps. Zas. Nebo spíš na dva kolapsy. Speciální šampaňské. Pozornost podniku. Thank you.
dostane padáka. Promiňte, musím si vyčistit. Vezmu tam dlouho. Já jsem ti říkal, že nemáš tak rychle pít. Ach, to je z toho kouze, promiňte. Vidíte, dovolíte? Napijte se trochu, je to šampaňské speciál, pozornost podniku, tak nestejte se tak. Už to přešlo, že? Už je to lepší, vidíte? Ano, promiňte mi, promiňte. Měli by zakázat kouření ve veřejných místnostech. Miláčku, co je ti? Pane, pohotovost, zavolejte sanitku rychle, prosím vás. Buďte klidný, pane, my se o všechno postaráme. Čau, Rambo. Ale miláčku, kam jsi mě to zavedl, prosím tě? Ale drahoušku, když jsi dostala chuť na ústřice, v tuhle a dobu jak to pochybný? Ústřice, to je... Co je ti? Je ti něco? Co je s tebou? Slabý srdíčko, pojďte. Jedna mrtvola a druhá mrtvola. Dobrý večer. Dobrý večer. Byl to opravdu zrušující večer. Fantastický, dokonce jsme ani neplatili. Aha, byli tam nádherný. Ticho! Počkejte na mě ve voze, musím si zatelefonovat. Mamince? Nejsem ozbrojen. Jak to, že ses rozhodl prodat nám ty dva parchanty? Protože jsem neřád, který má moc rád prachy. To je nepochybně dobrý důvod. Já vám je sem přivezu. Ale tentokrát chci mít jistotu, že je vyřídíte, jinak oni se jim umě, rozumíte? Tentokrát to bude perfektní. Předveď mu to. Alor, ti dva košon přijdou odtud. A tady? Je Žán, zázračný střelec. Nikdy nic nemine. Ale kdyby chybil. A kdyby to nestačilo? A abychom mohli být zaručeně klidní? A kdyby zbraně selhaly? A kdyby ani to nebylo dost? A pak jsem tady já. Mně nikdo neunikne. Teď už jsi přesvědčen? OK. Přesně, za hodinu je máte na mušce. Tak na naši smrt. Já, jestli dovolíš, připiju na tvou smrt. Na si dovolím. Já to se neomluvím. Nevychovaný, aby... Dost, nechte toho! Dělám, co můžu, abych vás zachránil, a vy se mi tu pomordujete! Takže, podle mě, jsme tady. A musíme jít tam. Jakže se to tu jmenuje? Na Kráglovce. Hele, nám městí na Kráglovce. Na Kráglovce. Od čeho to je? Od německého výrazu kráglovat.
našinec by řekl oddělat. Oddělat? Ale no dobře, a co my tady máme dělat? Stoupnout si doprostřed náměstí, takhle nám to řekl. Tohle označuje střed náměstí, tady si musíme stoupnout a zapískat. A co potom, co bude dál? Jenom zapískáme a pak už od nich budeme mít pokoj. Hele, už to začíná. No, konečně! Ne, já to vzdávám, prosím vás, ne. Ale to je vaše vojáčku. Koukejte, to není naše, víte, pane, my si neumím zacházet, vemte si to. Nechte si to. Za rodinu! Někdo sem jede, to zase provedl. Já honem za nima! Okay. Se v tento radostný den, abychom společně přivítali na svět vašeho prvorozeného syna a poskytli mu svátost křtu, aby se stal členem křesťanské obce a spolu s námi se radoval, že je dítkem božím. Co se stalo? Nic se nestalo, vůbec nic, nebojte se. Já vám to pak všechno vysvětlím. Už zase vy dva? Tak dost. Duši jste mě zničili.
Zakázáno!